Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 8, plný trojúhelník, pokračujeme druhým cvičením. No a když se podíváme na tohle cvičení, vidíme, že už jsme to někdy dělali. Takže prosím vás, zkuste to samostatně. Ano, přerušte video, vypracujte, no a potom porovnáme řešení. Hotovo, tohle bylo rychlé čím jste začali? Hnedka jste začali počítat a vybírat výsledky. Ne, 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 ne. Nejdříve přečíst zadání. Počítej a vyber. Tak, 2 plus 2, co jste vybrali? 4. 5 plus 3? 8. Děkuji za radu. 6 plus 1? 7. 2 plus 3? 5 teďka čtyři příklady na odčítání. 8 minus 2. Vybrali jste 2? Ne, 6, já si dělám srandu. 8 minus 5. 3. 6 minus 1. 5. 3 minus 2. 1. Pro jistotu ještě. Vidíme zeleně, ano. Takže všechno máme správně. No a co vy? Také, no, bezvadný. To bych chtěl nějakou odměnu. No, tak aspoň nějakého usmělavého smajlíka.